Dobrý den. Ráda bych vám představila kvalitní zdravotní matraci Levitasy Air. Ložná plocha z viskoelastické piny s ventilačními otvory kopíruje tvar lidského těla. Kvalitní studená pina tvoří nosnou plochu matrace. Tato matrace zajišťuje maximální stabilitu lidského těla ve všech spánkových polohách. Matraci Levitasy Air si můžete vybrat z jedné ze tří tuhostí. Soft, medium nebo hard.